Dámy a pánové, vítám vás u nového videa po trošku delší době. Se to opět hlásím a je to další video z Dead by Daylight. Avšak s trošku jinakší, avšak trošku se změnou. V předchozích videích jsme pokaždé hráli za survíky a dneska to bude poprvé za killera. A zahrajeme si za Rafe. Je to jeden z úplně prvních killerů a dle mého názoru asi jeden z taky z nejslabších killerů. Tento killer jde dle mého hrát jenom s tady těma addonama. A ten addon slouží k tomu, abyste se rychleji zase odneviditelnili. A tady ten addon slouží k tomu, že když kolem vás budou v okruhu 12 metrů survíci a vy jste neviditelný, tak uvidíte jejich siluetu. A jako offering mám tady to, aby mi nezmizely ty addony. Vrátě mám ještě celkem na malém levelu, takže perky mám nic moc. Mám tady jeho perk, tento perk je, že nám zvyšuje zorné pole. Mám tady perk od Legiona, že když bude více jak jeden survík dělat, teda více jak dva survíci, když budu dělat generátor, tak se mi rozáří žlutě po dobu 10 sekund. Nurse Calling od Nursky, velmi potřebný perk a trošku Cancelu nakonec, noetko. Ale všechny ty perky mám na jednice, až tady mám na dvojce. Jak říkám, mám na něm malý level. Tak jo, konečně jsme ve hře, po extrémně dlouhé době nás to konečně napojilo. Tak, jsme neviditelní a začínáme. Tak jo, u prvního generátoru nikdo není. Tady to... A, tady se opravuje. A, tohle ta aura, díky tomu, to je jediný addon, se kterým jakoby je Rafe hratelný. Jinak to je prostě děs a hrůza, to ten killer. Tak jo, první hit máme. Zneviditelním, protože když se zneviditelním a pak se zase odneviditelním, tak dostanu menší speed boost na pár vteřin. Nevadí, drop palet, to zničím. Teď je pak lepší loop. A teda si půjdem za kolegou jeho. No nepojdeš opravdu ten generátor. Okýnko. Neviditelníme se. Hoku, ty seš můj. A nebo taky ne. No, nakopneme generátor. Se aspoň zničí. Půjdem po tátom šéfíkovi. Minimálně hit dostaneš. Máš hit. A teďka jdeš k zemi, bráško. Teď tím se začínáš srát. Skoda, že tady v tom šiku zrovna není i ten sklep, že bychom ho pověsili do sklepa. Ale nevadí. Aspoň na normální hák ho pověsíme. Tak jo, první vysí. Tak co, není tady v okolí nikdo? Žádnou auru nevidím. A postupujeme dál. Ale tady už byl generátor hotový. Tak to zrovna v žádném případě. Kurva, co jsem udělal. Neponičím. Hele, dopak tady je. A hit. A to si pro tebe. A ty jdeš taky rychle k zemi. Tady žádnou paletku už nemáš. Pěkně, je dole. Kama se až odplazila. Tady se taky dělá generátor. Tak to musím taky rychle nakopnout, takže ho udělej. Pokud to teda ještě stihnu. Dělej ty generátory rychle, až moc rychle. Až moc rychle dělá. Tak co, není tady, tady nikdo v okolí není. Kdo by tě chtěl zachránit? Vypadá to, že ne. Tak, já se vrátím zpátky k tady tomu generátoru.
No vy to víš, že tady je. No to víš, že tady je. Ten se vrátil ke generátoru, nevadí, nevadí. No. Prvuch tady tomu. Neslyšel. Ahoj, tu jsi jenom na háku byl. Tak tam proč pod druhý. Že se jenom za vnitelníma. Buff, jaký buff. A jsi dole, bráško, to už. Jdeš prosím k zemi. Tak jo. Rychle povisit. A zase musím rychle zkontrolovat generátory. Ale vypadá to, že všichni jako dělali ty generátory po jednom, protože ten můj perk jako nefunguje. Takže na to, že to dělají všichni po jednom, tak to dělají extrémně rychle. Jsem vás viděl. Mě to dělat. Tak, kam si odběh? To víš, že se vrací. Nevidím ho. A tady seš. Zase do šejku. Oba dva koukám. To je parádička. Ochu ty vol. Jdu po tady tom. Ať mi zase cápci pak nedávají, že tuneluju. Naštěstí jsem to stihnul, už mohl být zase další generátor hotový. Mám, že má se ho vrátit a dodělat. To je špatný, to je špatný. To je velice špatný. Co ty, nejsi někde v okolí? Nevypadá to. Tak já se podívám k tomu generátoru, jestli se tam náhodou někdo nenachází. A vypadá to, že ne. Já se pomalu vrátím k tomu, kterýho jsem odpnul. No to víš, že už ho sundali. Tak jo. Kde jste? Pak se tamhle jste. Jsem tě viděl zdrhat. Nevýhoda tady je, že ten Claire fakt není moc silný a navíc k tomu, že já ještě nemám ani vhodné perky k tomu. Takže to mám ještě o to těžší. Ale nevypadá to, že by to bylo teď nějak extrémně těžký. Já tam jdu po druhý. Podíváme se, jestli tady nikdo není. A zafungoval perk. Tam na tom generátoru dělají dva lidi. Minimálně dva lidi. Stínu dá hit. Minimálně tady ty. Ty jim zbývají už dva generátory a ještě ani jeden není mrtvej. Dělaj to moc rychle, dělaj to moc rychle. Tohle asi nevypadá dobře pro mě. Tak, ty jsi dole. Kde seš? Kde seš? Jsi to odmrštila. Tak jo, rychle povysíme a musím rychle zkontrolovat zpátky ten generátor. Nakopnem a já jsem ho tam udělal. Ty vole, škoda, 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 škoda. Mohl mít hit. Tu. Tam si pro něj, tam si pro něj. Hele, druhý. Poda. Vracím se k tomu generátoru.
nemám čas se tady s nima. Nemám čas se hantit. Ahoj, tak tady vždycky za mě. Ale předtím, než je odnesu, nakoupnu generátor. To je opravdu tak. Je tu někdo? Není. Takže z tebe se v klidu odnesu. Teďka nevím, jestli ty tam jdeš po druhý, anebo po třetí. A doufám, že už po třetí. Ano, tam jde po třetí. Tamhle kolega. Do něho se taky dojdu. Ten už buď jednou nebo dvakrát na hlavku byl. Ale tak si teda myslím. Tady se taky dělal generátor. Taky nakoupnem, i když to není moc rozpracovaný, ale pro jistotu. Pak se tady schovává. Ty už dlouho na háku nebyla, co? Tak se tam za chvilku zase podíváš. Nevadí, dropa paletu, rozpadne jí. Mě neutečeš. Podrobím další paletu. Udělá další generátor. Ten hard na svině, ty vole. Tohle nevypadá dobře. Seš. Tam seš. Jako mám zabít jenom jednoho ze čtyř, to je strašně málo. To je strašně málo. Tam dělají dva. To je asi zbytečný čas. Udělali. Udělali všechny generátory. Tohle byla velice, velice špatná hra. Z mé strany. Tamhle tu bránu nedělají, takže otevírej tamhle tu. Tam než dojdu, tak bude otevřená a všichni mi zdrhnou. Dva killy. Ty mi teďka zdrhnou. Tak si vypadněte. Ale to všichni třeba do prdele.